Pro test instalace Windows 8 na USB hard disk použijeme tuhle tu krásnou platformu, což není nic jiného než Gigabyte deska s procesorem AMD E350. Máme tady 4 GB paměti, je celkem malinkatý zdroj slušný, zapojený máme pouze napájení. Tak dále tady máme na flashce instalačku Windows 8, klávesnice, myš, VGAčko. Máme tady přes USB 3 zapojený Kingston SSD Now 200V+. A na tenhle ten Kingston my budeme instalovat ty Windowsy 8. Takže můžeme to zažehnout a ukážeme si, jak se to instaluje. Tak, nám to startuje. Potřebujeme spustit instalaci z té flashky, což je v tuhle chvíli u nás Sony Storage Media. Jak vidíte, obě dvě úložiště jsou na USBčku. Takže startujeme z té sonky. Tam by měla být ta instalačka těch Windows 8, jak vidíme, je tomu skutečně tak. Tak, v tuhle chvíli jsme na úvodní obrazovce. Tuhle tu úvodní obrazovku si dobře zapamatujte, protože ji ještě budeme potřebovat. Pokud se pokusíme nyní o instalaci, tak to po nás bude chtít nejdřív sériový číslo. Tak ho tam teda nacvakáme. Odsouhlasíme licenci. Tak, teď se budeme snažit nainstalovat systém na ten disk, který tady máme. Proč nemůžeme na ten systém nainstalovat? Protože je to USBčko, takže touto cestou to nefunguje. Takže to, co jsme si teď ukázali, to neplatí, to můžeme zavřít s klidným svědomím a uděláme kombinaci kláves Shift F10. Objeví se příkazový řádek a s tímhle s tím příkazovým řádkem je teď budeme pracovat. Pustíme si disk part a pomocí toho disk partu uděláme, co potřeba jest. Takže v první řadě je dobrý se podívat příkazem list disk, co tu máme vlastně za disky. Tam vidíte, že tady máme dva disky. Disk 0 je zhruba 8 GB, to je ta instalační fleška, a disk 1 je ten 120 GB, nebo teda v tuhle chvíli 111 GB, jakoby, to je ten SSD přes USB 3. My potřebujeme vybrat samozřejmě ten disk 1, což je to SSDčko. Příkazem detail disk se můžeme podívat, že je to opravdu ono. To znamená SVP200S3 blablabla, je to vlastně ten Kingston SSDčko, je připojený přes USB. Je na něm v tuhle chvíli nějaká partišna, tu by musel celou smazat, nebo respektive je to dobrý nápad, protože potřebujeme instalovat tak nějak na čisto. Takže máme tam jednu partišnu, už jsme vlastně viděli, takže ji vymažeme příkazem clean. V tuhle chvíli je všechno vymazané. Sami si můžete všimnout, že tam žádný partišny nejsou. Nebo oddíly, jak chcete. Vytvoříme primární oddíl přes celý disk. A to už máme hotový. A sformátujeme ji s quick. Formátujeme ji na TFS. Tak. Další věc, kterou budeme potřebovat. My tomu diskovému oddílu musíme přiřadit písmenko. Fleška, která je ve FAT32, tak ta už má Cčko a my potřebujeme ale ještě to Dčko. Jednoduše příkaz assign. Když se na to podíváte znova, vidíte, že už to máme jako Dčko. Ještě uděláme jednu věc. Potřebujeme udělat tu partičnu aktivní, to znamená, že příkazem aktiv nastavíme tu partičnu jako aktivní, aby z ní systém mohl nabootovat. To je celý, co se týče příkazu diskpart, nebo teda programu diskpart. A teď už budeme potřebovat akorát nainstalovat nebo přenést ten obsah instalačního souboru s Windows 8, potřebujeme přenést na ten disk. Takže my potřebujeme se dostat v první řadě na Cčko, kde máme tu instalačku. My tam kromě instalačky máme taky ImageXExe, což je tohleto. To je to, co teď potřebovat nebudeme, nebo respektive budeme, ale nejdřív se musíme podívat, kde máme tu instalačku. Ta instalačka, vám to řeknu rovnou, je v adresáři
Sources. A je to soubor install.vim. S tímhle s tím souborem my teďka potřebujeme pracovat. Programem ImageX s příkazem info nebo s parametrem info se podíváme, co je vlastně obsahem toho souboru install.vim. Je to tam poměrně hodně, ale co je pro nás důležitý, je tenhle ten index. My budeme v tuhle chvíli pracovat s indexem 1, protože v tom souboru žádný jiný není. A ve finále jich může být víc, to se potom uvidí, který bude potřeba použít. Takže použijeme ten index 1 a použijeme velice jednoduše ImageX apply, zase sources, install vim. Bude to teda ta jednička a jak jsme si řekli, budeme to dávat na Dčko v tuhle chvíli, protože naše SSDčko je namapovaný jako Dčko, nebo ta partition, co jsme tam vytvořili. No a teď to bude nějaký čas trvat. Mezitím, jak to bude trvat, tak se můžeme podívat, zmáčkneme znova Shift F10, objeví se nám druhý příkazový řádek a pustíme si Notepad. Proč? Ten důvod pouštění Notepadu je strašně jednoduchý. My totiž jediný, co z toho Notepadu potřebujeme, je přes Open. A my v tom průzkumníku budeme sledovat, co se děje na tom našem disku D. Sami vidíte, že už tam jsou nějaký soubory, to znamená, už se nám to pěkně vytváří. Vytváří se adresářový struktury a plní se to souborama. V tuhle chvíli máme obsazeno už nějakých 620 mega. No a jak ten příkaz ImageX bude pokračovat, jakože nám to slibuje 14 minut, 13, tak se bude ten disk plnit. Když si dáme refresh F5, tak už vidíme, že máme 110 giga obsazíno. Takže takhle my pojedeme až do úplného zblbnutí, nebo respektive až to bude celý nainstalovaný. My jsme si to samozřejmě trošičku přeskočili, urychlili, aby jsme na to nemuseli čekat celou věčnost. Už to bude skoro hotový. A se můžete podívat, že už máme obsazeno zhruba 7 giga. No a tahle ta část bude velice brzo hotová a budeme moct pokračovat v krasojízdě. Ten závěr chviličku trvá. Nakonec nám to trvalo celkem 7 minut 33 sekund. Tak a teďko ještě, ale to není celý. Teď budeme potřebovat ještě udělat, jinak samozřejmě ten ImageX, který jsme teď použili, tak ten samozřejmě není součástí té instalačky, ten si tam musíte strčit odjinud, že jo. Tak, ale co budeme ještě potřebovat udělat, je přenést bootovací soubory na ten oddíl, na tu partitionu, kterou jsme si vytvořili, protože jinak nám to pořádně nenabootuje. A zajímavý je na tom to, že my ty bootovací soubory budeme přenášet z toho samého disku na ten samý disk. Ty bootovací soubory jsou kdesi schovaný ve Windows a my je jenom potřebujeme dostat tam, kam patří. K tomu se používá příkaz bcd boot. Plně normálně ho můžete takhle napsat a spustit, protože on vám nádherně napoví, my budeme potřebovat tohle. Tak, tenhle ten příkaz si tam vložíme a trošičku ho upravíme. Takže C Windows, to samozřejmě není pravda, u nás je to D Windows. Budeme tam přenášet systém, čili lomeno S, to je v pořádku, a budeme to přenášet na Dčko. A nebudeme přenášet UEFI, ale budeme přenášet úplně všechno, čili all. A je to hotový. No, a teď můžeme vesele nabootovat z toho USB disku, který jsme si připravili. Takže to uděláme úplně jednoduše tím, že tohle to zrestartujeme a necháme to nabootovat z toho SSDčka. Tak, teď už nám to bootuje z toho SSDčka. V tuhle chvíli se instalují ovladače, což je proces poměrně hodně rychlej i na tomhle tom poměrně pomalým stroji. A teď nám to zhaslo a znovu se to objeví, což je neklamná známka toho, že už je nainstalovaná i grafika. Dáme si restart.
No a pokračujeme zadáním instalačního klíče, který v tuhle chvíli naštěstí zadávat nemusíme. Takže se na to vykašlem. Opět odsouhlasíme licenci a jedeme dál. Tak, tady si můžeme zvolit barvu. Necháme to asi na klasice. Vytvoříme si lokální účet, nebudeme si vytvářet žádný jako nějaký další jiný pochybný. A dáme si další restart. No a teď už nám to nabíhá do finálního systému. Takže máme nainstalováno. Trochu urychlení na to, co jsme vám chtěli ukázat, nemá vliv, ale co vám ještě chceme ukázat, tak je vlastně způsob, jakým jsme to nainstalovali. Pustíme si plochu. Teď se podíváme do správce zařízení, protože v něm nás zajímají dvě věci. Za A. Jediný připojený disk je Kingston USB SSD blablabla. A konkrétně za B je připojený na Renesas USB řadiči. A když se na to podíváme tímhle způsobem, tak vidíme, že je tady v tuto chvíli opravdu jediný disk. Žádná fleška už tam připojená není. Máme nainstalovaný procesor, máme nainstalovanou grafiku, samozřejmě ovladač je přímo z Windows, takže není co řešit. Tak. Teď si ukážeme jednu velice zajímavou věc. Ukážeme si, co se stane, když tohleto SSD, na kterém nám teďka běží ty osmičky, odpojíme. Ale aby se nám to krásně ukazovalo, tak si nejdřív pustíme nějaký video. Máme tady připravenou naši oblíbenou záležitost, která nám samozřejmě ukáže i to, že nám běží DXV a akcelerace krásně. Tak, teď pozor, jo. Já to tady v pozadí vyškubnu. A teď se nám to krásně zaseklo. A já to zapojím zpátky. A pokračujeme v krasojízdě. Já to udělám znova pro jistotu ještě, abyste to viděli. Stojíme. Teď to zkusím tou jednou rukou zpátky zapojit.